Pokud vás zajímají sportovní výsledky s datem 8. února, zapnuli jste si správný program. Vítejte u sportovních zpráv. Ostrava vstoupila do jarní části remízou 1-1 na hřišti Dukly a klesla na 4. místo. O bod za Jablonec. Pražani v neúplné tabulce poskočili na předposlední místo. Dnes ženy jeli závod na 500 metrů. Po 8 letech vyhrála nejkratší trať Evropanka Vanessa Herzogová. Rakušanka porazila olympijskou vítězku Nairo Kodairovou z Japonska. Skokan na lyžích Roman Koudelka obsadil v kvalifikaci na nedělní závod světového poháru v Lahti 6. místo. Skočil 122,5 metru. Postoupili i 40. Lukáš Hlava a 45. Viktor Polášek. Kvalifikaci ovládli japonský lídr seriálu Ryoyu Kobayashi. Snowboardistka Eva Samková skončila těsně druhá v kvalifikaci na sobotní závod světového poháru v německém Feldbergu. O 3/7 za vítěznou Američankou Lindsay Jacobellisovou. V brance s reprezentačním debutantem Romanem Willem nastoupí čeští hokejisti v sobotu ke druhému zápasu na švédských hrách. Po úvodní výhře nad Trekronur se svěřenci trenéra Miloše Říhy pokusí porazit Finy. Tomáš Berdych postoupil na turnaji v Montpellier do semifinále. Po téměř tříhodinové bitvě ve čtvrtfinále udolal Srba Filipa Krajinoviče 7-6, 6-7 a 7-5. České tenistky zahájí zítra v Ostravě cestu za obhajobou vítězství ve Fed Cupu. Los rozhodl, že první kolo proti Rumunkám zahájí domácí jednička Karolína Plíšková proti Michaele Buzarneskuové. Ke druhé sobotní dvouhře nastoupí Kateřina Siniaková proti Simoně Halepové. Zítra odstartuje v Abu Zabi nový ročník Red Bull Air Race. Úřadující mistr světa Martin Šonka půjde do hlavního závodu ze 4. místa v kvalifikaci. Víkend 52. Čes jezerské padesátky dnes odstartoval prvními závody. Hlavní 50-kilometrové klání budeme v neděli tradičně vysílat v přímém přenosu na ČT Sport. Na závěr se vrátíme do švédského Åre, kde se zítra pojede jeden z nejsledovanějších závodů šampionátu – sjezd mužů. Jak vypadaly přípravy, natáčel přímo na sjezdovce Olympia Tomáš Budka. Po sportovních zprávách vysíláme biatlonovou štafetu žen. Tak nepřepínejte, držte palce českým reprezentantkám a mějte hezký večer.